Ahoj děti, na straně nadepsané T1 se pustíme už do čtvrtého cvičení. Jaké je zde zadání? Přečteme společně. Přečti a napiš do sloupce. Dobře, budeme psát písmeno T, takže to si necháme vysvětlit od Agátky. Jak se píše písmeno T? Jak začnu? Aha, nejdříve od zhora dolů a potom zleva doprava. Výborně. Tak tohle nacvičíte barevně a potom se pustíte do psaní řádku. Písmeno T začíná na druhé pomocné lince. A ta čárka krátká zleva doprava je po druhé pomocné lince. Mezi písmeny budou mezery. A potom píšeme, přečtěte, ta motýl T přiletěl na kytičku A. Dále budeme psát T. Motýl T přiletěl na kytičku a pozor, dlouhé E. T, čárka a prší od zhora. Zase dodržujeme mezery. Takže kdybychom to dali dohromady, tak už to jsou slova. Chceme jenom slabiky. Slabika to a poslední. Ano, slabika. Tu, pozor, dlouhé ú s kroužkem. Kroužek nám padá tady do toho umyvadla. Tak, já si myslím, že ukázka byla dostatečná, takže nyní si berete pastelky, nacvičíte si písmeno T a potom ostře ořezanou tušku. Hezky si sednete, ano, tuška pěkně ve třech prstech a dáte se do práce. Přerušte video, napište samostatně a za chvíli se ještě vraťte, trošku si to zkontrolujeme. Tak, děkuji. Teď to řešení, tak jak se vám dařilo? Šlo to? Výborně. Tak třikrát písmeno T, dodržené mezery, od druhé pomocné linky a tady na druhé pomocné lince. Tak, potom jste psali slabiky. Ta, te, to, tu. Je tady čárka? Je tady kroužek? Vešlo se vám to? Mezery? Protože kdyby tam nebyly ty mezery, tak už nám vznikají slova. Tohle jsou pouze slabiky. Výborně, takže gratuluju, povedlo se vám to skvěle.